To je něco. Hanko, máš taky takový jahody? Totiž je červen, šablo 2. června. A to já mám narozeniny 2. června. Tím je 3. prosince, jo. A to leží mi naprosto proti sobě. Přesně v tom kruhu roku, jo. Takže za rok máme 2 narozeniny. Moje a tvoje. Vždycky přesně v polovičce, jo. A když já mám narozeniny, tak jsou tady jahody. Jahody. No tak. Tak, aby si zdala taky jahody na zahrádce. Já marmeládu, jo.